Vítejte u dnešního krátkého videa. Jak vidíte, vebor vyboří. Navíječka navíjá. Tady to jde z takých špónováků, rovnaček drátu a tak. No. Navíječka navíjá, vy byste chtěli videa, ale musíte si počkat, protože já jsem zasypaný objednávkama. A bohužel to je práce mě živý, takže ještě chvílečku vydržte. Dneska máme krásnou sobotu pracovní, bude i neděla, i minule byla. A já to doženu a budeme se točit. Tam se těšíte. Jsou rád, že mě narušíte odběry. Víte, jak to odsává, jak blbé, akorát to řve jak kráva. No, mezi tím se mě navinuli dvě cívky, to je fofr. A vedle jede ještě vstřikolis. Už co, no? Dá se, musí se aj dělat. Teď to je pěkně vidět, jak to odsává. Jsou rád, že to nemusím teda čukat, no. Uděláme si záběr. Je to z ruky roztřepané. Jednička rychlost odsávací. Vidíte, jak to strhne. To je fofrič. Mohl by bylo i zadarmo něco poslat. No, takže tak. Důvod, proč se netočí, tak je ten, že fakt toho mám hrozně moc a není čas připravit nějaké video, ale všecko bude. Já se tady z toho vyhrabu a takže máte se určitě na co těšit. Námětu je velké množství. A dávám hádánku, kdo pozná tady toto? Co to je tady tato podivnost? Vypadá to jak přímá bruska. Já vám ukážu. Bruska. To je takový krýt, aby ten bordel nalétal do očisek. Na co tato podivnost je? No nic, já musím jít makat. Vytáhnu cívky navinuté. Ostří. No, proto. Takže se uvidíme brzo. Možná zítra něco stihnu natočit. Tak se mějte, čau.